Tak, Petru zdar a dneska vám ukážu, co jsem chytil na prut z klacku. Koukejte, na tenhle obyčejný prut jsem ulomil nějaký tlustý klacek, vzal jsem ho, vzal nějaký naviják, přilepil izolepou a očka jsem použil víčka od plechovek. Na očka jsem použil víčka od plechovek. Takhle jsem je tam přilepil. Mám jich tam celkem 3, ten prut je docela malej. Takhle jsem je prostě přilepil izolepou, provlíknul vlasec. Špičku mám takhle. No a pak jenom namotal vlasec a přivázal. Teď mám takhle háček. A koukejte, jo, co jsem chytil na toho kapra. Teda na tenhle prut. Koukejte, co jsem chytil, jo. To je fakt jako macek. Myslím si, že měl tak 70 cm. Tak, Petru zdar.